Ahoj, jsem Lukáš a rád bych vás přivítal v našem FFT Bike Parku. Chci vás seznámit s naším projektem, což je Pump Track. Pump Track je dráha pro kola, složená z různých klopenek a vln, kterou projíždíte pomocí pohybu vlastního těla. V našem parku jsou skoky různých velikostí a obtížností. A aby si tu zajezdil opravdu každý, chceme pro vás vybudovat Pump Track, který nemá ve východních Čechách obdoby. Na tomto místě to v následujících měsících vypukne. A to všechno jenom díky podpoře programu Think Big nadace Telefonika.